Tak jako občas si myslím, že vysílám. A pak najednou tak jako nejistím a zjistím, že jsem nezmáčkala ten čudlík, že jako mám vysílat. Tak. Takže děvčata, doufám, že teď se to jako chytne, jo. Dělám tady, jsem chtěla říct, průřez šatnou. Prořezávám tady šatnou. Zdravím, Ulriško. Vždycky na vás pomyslím, když vidím tu hromadu věcí tady. Takže, prosekávám šatnu. Minimalizuju. Dobrý den. A mám tady hromadu jako kalhot, který půjdou na bazárek. Mám tady svetr, možná nějaký kabelky. To ještě jedno. Ale teďko jsem se hrabošila v kalhotách a dokonce jsem se jako dobrala k tomu, že jsem si skoro všechny kalhoty z jednoho šuplíku vyzkoušela, jo, což je zdravím. A což je jako úplně jako A tohle vyleze z toho první styling, protože mám tady jako hromadu kalhot, na kterých chci ukázat jako různý stylingy, protože jsou různě vysoký a různě dlouhý a to prostě není úplně jako z mýho pohledu vždycky jednoduchý jako vychytat to. Jako, co můžete dělat s bokovkama, co můžete dělat s kalhotama do pasu, když jsou nadkotník, když jsou podkotník a tak. Takže to tady mám takovou hromádku. No a našla jsem tyhle gatě, které jsem v životě neměla na sobě. Jo. Vůbec jako, ale zjistila jsem, že mi jako super padnou. Teď koukám tadyhle nějak ani, doufám, že se jako super hned nerozjedu, nebo něco podobného. Že mi super padnou a že mají široký poutko. Takže do nich můžu dát tenhle ten můj 20 let starý pásek, který se mi vždycky strašně líbil, který dělá hrozný kraval. No a okamžitě k tomu pásku mě samozřejmě naskočila v hlavě tahle moje košile s třásněma, jak vidíte, a ještě průsvitná a tak, super kalhoty. Jo, no to jsou normálně ze z toho, že jo, ze sekáče, z Genesisu, ale jako z obchodu, tam právě v Praze, jak už nemám tu kancelář. Teďko vidím, jak ta rtěnka, jako asi bych chtěla to okolní líčení výraznější k týhle rtěnce, abych nevypadala, jak by byly týhle čo. Tadyhle čára, jak nešla rozmazat, tak je nakonec taková jako, řekla bych, lepší než tady. Ale jako myslím, že celkově retro líčení dobrý. Zůstaneme u toho. A sledujte. Asi jsem teda jako opravdu nějak lehonce zhubla, jako ne žádný zázrak a panděru mi zůstalo, ale asi jsem si vysedala zadek tím vysedáním, což teda jako... No, takže tyhle kalhoty a tahle košile jsou teda z toho Genesisu, ale z obchodu na rohu Růžový a Jindřišský v Praze. Tam mám kancelář, tu teď mám pronajatou, takže ji tam nemám. Už nemám kancelář. A okamžitě samozřejmě mi naskočil jako tenhle styling, teda toto musím povolit, protože třásně a tenhle pásek, že jo, westernovej. A ta košile je lehoučka, takže a ty kalhoty jsou do pasu, takže jako super. Tohle je trik, který uděláte, když si to oblíknete, tak zvednete ruce, tím se vám ta košile akorát jako přifoukne. A teďko, ale když to vidím v tom, tak si říkám, jestli už jako si nemám vzít rovnou bičík a nějakýho tygra, se mi nevypadám, že jdu vystupovat v cirkuse. Asi vypadám, no. Asi vypadám. A vadí mi to? Vadí mi to? Musím se nad tím zamyslet. Se mi to jako vadí, že vypadám jako, že jdu vystupovat. Trošku, že? Jak na ty třásně. Nikdy mi to nepřišlo u té košile. A teďko, jak se takhle jako natočím. Co hrb není vidět? Doufám, že ne. A když se takhle jako natočím, tak mě to tak připadá. To je zajímavý. Takže by možná jako to chtělo jiný pásek. To je taky možné. Nemůžu si ji zapnout. To vidíte, jak to jako je divný. Takže rozepnu aspoň takhle. Možná jako ještě jednu bych rozepla, ale zase by mě to úplně jako nevyselo a ne to. Jako musím říct, že to moc úplně jako nevidím. No, možná, že to dělá ten efekt toho pásku. A jako jo, že už je to moc takový jako zběsilý, ale jako řeknu vám, že vyndávat ho je poměrně náročný, protože ho musím jako, musela bych ho otočit a takže jednodušší bude asi, když si sundám tu košili. Každopádně ta košile a ty kalhoty se mě jako líbějí, protože ta košile je opravdu krásně až nahoru do pasu.
Takže jako to hezky funguje. Akorát teda úplně nejsem jistá, že se mi líbí jako takhle hodně rozepnutá, ale zase jako když je zapnutá, tak se mi to jako taky úplně nelíbí. Takže asi bych ji musela mít zapnutou až nahoru. A tak, tak. Ale to je jako, holky, to zase může být jenom dnem. To je den, kdy třeba něco mně přijde divný a nelíbí se mi to. Jo, takhle se mi to líbí víc. Co říkáte? Možná si říkám, co kdybychom jí sem dali jako Chanel Brouge. A to hned bude vypadat zase jinak. Jo, takhle se mě to jako pozdává. Kdybych neměla to tílko, tak to bude jako hodně sexy, že tam bude jako ta sexy, ta podprda a tak. A možná to fakt jako dělá ten pásek, anebo si říkám, jestli by to třeba nechtělo jako džíny. Blep, blep, džíny, blep. No co říkáte? Co na to říkáte, děvčata? Co se mi na tom... Co se mi na tom, co se mi na tom? Nevím, no z tý košila jsem samozřejmě byla úplně jako nadšená, že? Jako, a nebo jako takhle, jo, kdybych si zapla se mi sušička. Tak já ještě chvíli vypnu. No byla na 10, je 10, jo, jo, jo. A nebo si to nechám, musím tě říct na westernový závody, ale kdy já jako půjdu závodit ve westernu to. A kdybych si vzala k tomu to, ten pásek westernovej, ten jak jsem si teďko koupila, jak jsem vám je ukazovala, nebo ukazovala jsem vám je vůbec, nebo jsem ho jenom vyfotila, ten extrémně jako kamínko je obrovský, tak to bych opravdu byla jako když jdu závodit ve westernu. Takže zkusím to, jestli on zase ty jsou poměrně velký. A jo, docela to jde, že když bych tam třeba dala jiný pásek, nebo úplně bez pásku, jestli to jako změní tu vibraci. Myslím, že to změnilo hodně tu vibraci. Sválně si to jako nakoukněte. Myslím si, že to hodně změnilo vibraci. A zkusíme tam dát teda Chanel. Hej, jo, a to už myslím, že to bude jako vypadat. Já ho tam jenom tak jako narofičím. A to by jako už teoreticky za mě mělo jako zcela změnit náhled. A hlavně, kdo tomu jako rozumí, tak si myslím, že by to jako mohlo působit trošičku jinak. Co říkáte? Vy na mě nemluvíte. Tak to vypadá blbě. Nějaký srdíčko teď přiletělo. Jo, to si myslím, že jako takhle, že to bylo ta moc toho westernu, jako ten pásek a ještě ty třásně. A tak tohle to už mě přijde jako fajnější. Ještě se podívám tady. Jo. Černota na černotu. Včera jsem se bavila tady se sousedkou paní. Zrovna mi píše trenérka, že celé odpoledne má pršet. No to je překvapení, to já bych to odhadla. Podle toho, jak to venku vypadá. Tak a teď zkusíme holky, protože ty kalhoty, to budou moje asi jako hodně jako... teďko používaný kalhoty. Nevím, kolik let tady ležej, vůbec mám ponětí. Ale to tak někdy je prostě, že to, tady, že to jako dlouho leží. A pak to neleží vůbec. Protože oni jsou opravdu perfektní v tom, že jednak to jako ani nejsou jako černý džíny. Jsou to černý kalhoty a jsou z takový tlustý látky, takže vypadá tak jako elegantně a tak. Tady mají sice nějakou úplně příšernou lacinou ozdobu na kapse, kterou samozřejmě se budu snažit jako zlikvidovat. Ale jinak i tím, že mají jako kapsy, tak jako jsou fajn a vlastně k ním půjde všechno, co budu přizastrkovat, protože jsou prostě nádherně do pasu. Jo, vidíte, že páseček ještě jednu dírku. On je tam jenom narafičený. Jo, takže na tohle potom budu dávat prostě jakýkoliv hejbačky. Hnedle mě napadá tato moje hejbačka, akorát, že já jsem si to potřebovala vyfotit, ty outfity, abych potom věděla, co na sebe. Jo, hned mě napadá třeba tato moje hejbačka, Cindyovská. Samozřejmě si potom nevezmu růžovou podprdu, jo, tu jsem si vzala jenom jakože na doma. Takže to musíme jako odpustit. A vidíte, to je Cindyovské, protože má to bodliny, které možná zřejmě už...
se taky jako nenosí, což mě taky jako nevadí, protože já si prostě nosím, co se mi zlíbí, co je jako moje. Jo? No, dobrý. Jo, to se mi líbí. Je to jako, abyste rozuměli, jo, je to jako de facto jako elegantní, pracovní, ale furt je tam ten můj prvek aspoň těch bodlin. Jo, ještě když si k tomu vezmu svoje oblíbené například jako brýle, tak si myslím, že jako fajný. Potom ještě bude jako otázka boty, ale tyhle kalhoty, mrkněte, já nevím, jestli to vidíte, jak oni jsou dlouhý a nejsou úplně dole strečový, což je další jako úplně super bomba, že vlastně, že jo, já když budu potřeba, jak se je trošku zahrnu, nebo se je nechám takhle dlouhý, koukám, že pravá asi je delší než levá, to je možná důvod, proč se káči, což mě úplně jako vůbec samozřejmě netankuje. Mluví se mnou někdo? Vůbec ne, výborný. No jo, no, je to nějak čím dál horší s tím vaším mluvením. Ráno jste nemluvili, teď nemluvíte. Vůbec nemluvíte. Jo, tak to je jasný už, že tyhle kalhoty a dá se říct, že jakákoliv hejbačka, tak prostě okamžitě budou vytvářet outfity a to je jako po naučení z dnešního videa teda. Abyste si našli jedny kalhoty, fakt vám stačí jedny. A já kdybych teďko mohla, tak co udělám je, že půjdu a třeba si koupím ještě dvoje. Protože jakmile najdu takhle super kalhoty a není to sekáč, tak si je prostě vyzkouším je a jako ideál. Hodí se, můžu je nosit takhle, můžu je nosit prostě úplně jako ze vším. Jo, takže i, jako, že jo, i když si dám dlouhýho něco, tak to prostě furt nebude vadit, jenom si tam nedám pásek. Držej, nesjížděj, nepadaj, prostě úplně... I ta dílka, i to, že dole nejsou úplně vystrečovaný, protože většinou, co třeba tady mám, tak jsou buď jako širší, jako bootcut, jako prostě úplně na boty, a nebo jsou úplně jako, úplně strečový, vlastně až jako úplně na kotník na nohu. A tyhle ty jsou fakt skvělý v tom, že vlastně jako od lejtka dolů jsou lehounce jako rovný, ne rozjetý, nic, jenom rovný. Takže úplně prostě fakt jako super. A kdybych mohla, tak bych si koupila okamžitě ještě třeba další dvoje. Co ještě bych vám třeba s nima ukázala? No, ono je to tak jako, když si třeba na tuhle košili, ještě vezmu tuhle košili, jakože to by bunda, tak to můžeme zkusit. Jsme asi stenčili i ruce normálně. Jo, protože ta nám zase spojí, že jo, koženková košile s tou košilí pod tím, když jí vystrčíme toto, tak to se jako spojí a ta vrchní košile vlastně bude dělat efekt jako bundy. To je to, co jsem vám říkala, že jsem minule s tím začala, že vlastně jsem začala košili nosit jako bundu. Jo, a zase, jo, je to tak jako, samozřejmě ta kožená košile už to dělá jako míň elegantní a víc takový jako rockerský, ale furt je to prostě jakože trošku jako elegantní takový jako rocker. Tak to se mně taky líbí. Co ještě bychom na to navlíkli? Máte nějaký nápad? Jo, nebo takovouhle sportovní, ještě mě ty... Samozřejmě ty moje vestičky různý, jo. Moje různý vestičky, takže třeba zkusíme tuto. Tohle je taková moje oblíbená černá. Oblíbená je asi v tom, že má zipy. Teda, že má velký kapsy se zipama, to znamená, že já do těch kapes můžu dát vlastně jako všechno. Jo. Taky mě na to přijde fajná, jakože když třeba není úplně jako teplo, pak máme takovou tu jako, vy už to znáte, ty moje vestičky, pak máme tuhle jako Chanel, ta úplně nevím, a pak máme vlastně ještě tuhle. Šustiákovku. To je zajímavý, že teďko v těch hrabárnách vůbec tyhle vestičky nejsou, snad po nich mi někdo jde. Tohle ne, protože vidíte, tady se tluče ten jako Chanel vzor s těma. Jo, to ne. Když by pod tím byla normálně jenom bílá košile, tak by to bylo samozřejmě fajný. Chanel trošku moc, no ale jako no, přežijeme to. Ale s tímhle ne. Ale tahle, která je úplně hladká, šustáková a má stříbrný cvočky, co samozřejmě všechny... Ani nevím, to jsou nějaký velikost. Tohle je nějaká mega velikost. To je jedno. Nevím, co jsem si vymyslela tady tu vestičkovou módu. Jo, že tam má taky kapsy. V podstatě jako taková jako bundičko. Bundička bez rukávů. Ukažte. No, já bych takhle prostě úplně v pohodě šla. Jošík by asi sice
jako bleble, že. A nebo ještě potom samozřejmě jako chlupatý, já se vždycky nalepím na to, že. A ještě jsem chtěla ukázat třeba jako tuhle jenom, že jo, jako svetrovou, že potom bude vidět jenom límec a ty bílý rukávy. Jako super, jsem úplně nadšená teď z těch kalhot a mám pocit, že jako nic jiného nebudu ani nosit, dokud se nerozpadnou, protože právě tady tou univerzálností jsou prostě jako úplně super. Úplně super. Na cokoliv se tady podívám, tak si s nima umím představit. Hlavně mě jde o to, že já málo kdy jedna nit vylezla, urvu to a už jsem rozervala košili. Jedna nit vylezla a mě tady otravovat. Že jako speciálně třeba úplně, když nechcete ukazovat tady tu party a tak, tak jsou prostě jako dobrý, že jí dělají přijatelnou. Jo, že nemusíme se úplně jako v tomto ohledu tady jako zakrývat. No, co ještě? Máte nějaký nápad, co bych vám ještě mohla k tomu ukázat? Ne, to jsem. Samice od opice, já jsem dlouho neviděla. Jo, jako fakt, tak ty jsou úplně jako špičkový, v těch budu učit. Jsou pohodlný, vystrčovaný, strečový a tak. No, tak já myslím, že nějaký styling máme, já teda nemám žádnou fotku, ale výborný. Jakýkoliv triko, cokoliv. Tadyhle ten svetříček, můj oblíbený, který nenosím. Tak ten taky. Ale ten si myslím, že půjde jako, že jo, zase nemusím. Tyhle kalhoty budu primárně využívat právě na to, na ty hejbačky do pasu. Ne, třeba tenhle svetr můžu vzít vlastně k jakýmkoliv džínám, který budou sedět. A je to prostě jenom jako svetr s nápisem. Ale tyhle kalhoty prostě budou extra nechaný na straně, že to jsou kalhoty prostě, když si chci vzít jakoukoliv hejbací košili a i bych asi na nich využila svoje Chanel kšandy, který taky jako celkem málo kdy používám, právě protože úplně ten zadek jako nevystavuju, ale tady v tom bych si v pohodě vyrazila. To znamená, že i třeba krátký sáčko a tak. No děvčata, tak já mám radost, tak já si jdu ještě jako chvilku radovat, zapnu tu sušičku. Stejně se mnou nemluvíte, tak jsou. Tak jo, Lubičko, zrovna odcházím, no vidíte to. Jsem tady udělala pár stylingů a dala jsem vám tip na to, jak začít. Jak prostě vůbec začít si třeba stavit ten šatník. Najděte si jako jeden, prostě kalhoty pro mě jsou takový jako hodně zásadní základní kus. Na nich vlastně pro mě jako víceméně všechno stojí a padá. Takže jako když opravdu, vždycky když najdu jako nějaký super dobrý kalhoty, tak pak se úplně zblázním, rozjedu se a celý jako šatník prostě na nich začnu jako budovat, stavět, budovat prostě, všechno s nima styluju. Jo, takže to je takovej tip pro vás, věnujte čas a pozornost a najděte si jako dobrý kalhoty, který vám vyhovujou, že se v nich cítíte dobře a že v nich můžete využít prostě všechno možný, ať už jako dlouhý věci. Třeba, jakože jsem vám chtěla ukázat ještě, teďko mě napadlo, tu projmutou košili, tak třeba tuhle, to ta projmutá úplně, ta zrovna je ještě kousek dál, jakože i tu projmutou košili, když tam by mi asi vadil pásek, jo, protože on teď tam není, takže dobrý, ale když tady to třeba trčí, nebo jako, že jo, tady je zip a knoflíky a tak, tak to právě je třeba lepší na ty kalhoty, které jsou s tím zipem na boku. Ale tyhle ty kalhoty si myslím, že když jako to nebude úplně tady trčet, protože ono, když to tady trčí, tak to samozřejmě ne, jako nikdo neví, že tam něco trčí, ale vypadá to, že máte velký břicho, což jako je taky každému do toho, co máte. Ale jakože i tahle košile projmutá, prostě jenom takhle, je fajn, ale mě to prostě jako nebaví, mě to přijde jakože něco tomu chybí, jo, prostě a jako co, a co s tou košilí, to je tak jako, ale já mám vlastně ty vestičky, počkejte, já mám tadyhle ty vestičky, tady se zrovna vykoukly, já mám vlastně tyhle vestičky ještě a to úplně teda nejsem si jistá, jo, jestli třeba na tu projmutou košili to bude dobrý, ale tuhle tu šedivou bych možná na to jako zkusila. Kdo to tady zase bude uklízet? To už je hromada bordel. Všechno jsem. Jo, jestli... záleží, jestli se mně bude líbit,
jako, ale jo, už se mi to líbí, jako prostě, jo, když tam je jenom ta košile, tak mě to přijde takový prostě jako nudný. A jak tam nám tu vestičku, tak už se mi to líbí víc. I přesto, že tady to třeba nějak úplně jako, nevím, jestli jako se mě úplně líbí, jak to tady, to rozepnutý bylo lepší. Ježišmarja, teď, kosina přišla, dlouhý dotaz. Jo, více mi líbí, když je ta košile malinko tady rozepnutá, než když jsem jí zapla, protože vlastně malinko tím rozepnutím aspoň jako kopíruje tenhle růžek. Jo, takže to už se mně jako líbí, nevím, jestli, ne, to už ne, to už je moc, takže jako takto lehce. A nebo když bych zapnula vestičku. Kosinu, hned jdu na vás, děkuju, že konečně se mnou někdo dneska mluví. A nebo i takhle, jako když bych to jenom na jeden knoflík připozapnula a tady to nechala. Jo, jako rozumíte, že co tím chci říct, jakože je to tam jako schválně, lehce rozepnutý, lehce to. A ona ta košile, koukám, není tadyhle probrana, ona je rovna. Já myslela, že je to taková ta probrana. Takže kdyby byla jako probrana, tak by to samozřejmě asi zase jako pasovalo líp. Takhle je to trošku, jakože, vzadu se mi to nelíbí, to bych jí možná jako zastrčila, anebo jenom tu vestičku jako teda rozepnutou. Ale s tou vestičkou se mi to musím říct jako celkem líbí. A jako víte co, já vždycky vzadu dělám jako, že o tom nevím. Když tam je něco jako blbě, jak já jako se tvářím, že to není ode mě. To tam, to vzadu ke mně nepatří. Jo, to se mně líbí, ta vestička se mně líbí. Vestičky. Ani nevím, jestli to je trend nebo ne. To jsem si loni nějak vymyslela vestičku. To asi z toho westernu jsem to přebrala. Takže pozor. Jo, ne. Luba nebo kosina? Kosina. Krásné kalhoty, to je fakt takový, se vždycky hodí. Já nosím většinou kalhoty, ale jsem dost dlouhá, takže sehnat kalhoty až na zemi je pro mě dost problém. Ulrička, vestička hezká. I ze zedu má tam rozparečky. Jo. Přišla kosina. Děkuju kosino, že se mnou někdo mluví. Holky se mnou od rána nemluví. Já nevím, jestli jsou jako naštvený, že jsem jako byla dva dny v Hradci, nebo jako co, nebo jsem něco provedla zase. Venku koukám, tyjo, zase hurikán, tady všechno se zmítá. Černá. No, černá je jako pohoda, klasika, ale ta růž šedivá se mně líbila víc. A nevím jako úplně, proč bych vám to vysvětlila, asi abych nebyla jako vrchní prchni. Nevím, prostě ta šedivá se mě tam jako pozdávala, líbila se mi tam. Líbila se mi tam. Bože, mě bolí všechny ty ruce, jenom jak takhle, jako když mám zvednout ty ruce, aby ho vzdal límeček a bam, miu, miau, politujte mě někdo, jak já jsem chudák. Takže ještě se pojďám do zrcadla, protože ono pak jako, no rozepnutý, asi jako na ten jeden knoflík asi bych jí připozapla. Nebo se mi to zase rozjelo tady, teď si nejsem jistá, jak jsem to tam měla. No to vypadá jinak na tom videu, než potom jako na tom, v tom zrcadle. Nebo ještě jeden knoflík. Ještě to. A jako, Tyjo, nevím. Musím si to vyfotit, až to vidím na fotce, to bude dobrý. Tak jo, holky, tak já zatím jdu, protože 23 minut. A teď to je celý rozhrabaný, rozbořený, tak si aspoň něco vyfotím, abych jako z toho něco měla, nebo to budu muset fotit z toho videa. A potom zase se uvidím, jak se ozvu dneska. Politujeme, jste náš malel chudinek. Jo, jsem vás malel chudinek. Jo, co bolavej. Všechno bolí, šindy bolí. Tak jo, pá, čau holky zatím.